Bylo nejúspěšnější. Tam se jim dařilo hodně. Vrcholilo to v roce 1981, když... A teď zase návrat. Tak trochu do současnosti. Měla by to být čtvrtá příčka ve třídě 17, tam je nějaká chybička, my jsme dostali výsledky, kompletní výsledky pozdě, kluci se nám někde zdrželi, takže bohužel. A pak na té vodě jsme na to neměli gumáky a nedovrdili jsme retarder, pak se nám ve 140 otevřela kapota nahoru, tak jsme stáli a ztratili jsme tu pozici, ale jsme rádi, že jsme to.